Existují červení, žlutí a zelení lidé. Všichni mohou hovořit s kýmkoliv chtějí. Ale jedině červení zcela bez problémů. Kdykoliv se totiž žlutí nebo zelení pokusí mluvit s kýmkoliv jiné barvy, dostanou elektrický šok. A to je odmluvení s jinými barvami poněkud odradí. Nic by vám nemělo bránit vyjádřit se. Volejte do všech sítí za stejnou cenu s novými tarify naplno. Volejte 800 a 600 myček.